To byl vždycky pro mě zázrak a u některých filmů můj zamilovaný je teda kromě Dívky na koštěti, kde jsem pak byl překvapený tím výsledkem proti tomu mýmu očekávání, tak třeba Pane, vy jste vdova. Já dávám dneska jako příklad, co kdyby ty si chtěl točit Pane, vy jste vdova? Obsadil bys to? No, hluboce bych váhal. Možná, že bych se obracel do českého filmu do ciziny. No. Já za stolik komiků, doopravdy komiků toho druhu, jako byla ta galerie, kterou jste jmenoval. To je dneska galerie náhrobků v podstatě. Nikdo z nich už není. Jako jste paní Starozázvorková taky nakonec odešla. No, to je strašně smutný. Ale myslím si, že se zejména mezi chlapci, že se rodí talenty, který budou schopni takovou komiku hrát, ne takovou tu komiku, jak jsou ty filmy, který se vyprávějí blbý anekdoty a sprostý anekdoty, což má teda budit smích. A to se člověk trošku stydí za ty, co to dělali. Hmm. Já jsem jednou byl na takovém filmu, já ho nebudu radši jmenovat, šel jsem odpoledne po Národní třídě a vidím v kinu Sevastopol, že hrají nějaký film, ale to jsem neviděl. Tak jsem šel do kina, bylo tam asi třetina diváků a oni se smáli, jsem říkal, ježišmarja, do čeho jsi to bože duši dal, to je příšerný. Já jsem doopravdy vyšel z toho kina propocenej a říkal jsem si tak, jestli tohle to má být novej humor, tak pozdrav pánbu. No a on to není nový humor, on tady ale chybí ten humor, co si dělal ty, ten suchej. No, nejenom ten... já. No ne, ale tam bylo vždycky zajímavý sledovat i tu práci, že ty herci byli excelentní, ale oni měli někdy tendenci excelovat jaksi nadmíru. A bylo vidět, že ty si vždycky tak potichu s nima promluvil, aby se to korigovalo. No právě. Víte, on, když herec dostane nějaký nápad, tak ho chce uplatnit. Ano, jo, tak zaprvé si to, tak často, si to trošku promyslí. Obejde všechny kolegy, něco jim šeptá, já jsem pozoroval, ten chystá nějaký for. No. Pak přišel za mnou a řekl mi, no je to výborný, všichni se zasmáli, kterým jsi to šeptal, ale mě bys tím zabil tenhle ten kousek filmu. No a taky ještě u komedie je přece jiný snímání. No tak snímání je nejlepší, naprosto realistický a skutečně poctivé od vyprávění příběhu, tak by včas přišel detail herce, aby bylo všechno dobře slyšitelné, zejména aby někdo třeba neřekl poentu nějakého vtipu a sám se tomu začal smát. A k tomu mám ale poznámku. Ty to děláš taky. No, ano. Já to dělám tak. Pozor. Ne ve filmu. Tady to dělám. Ale já tady mám ale pocit, musím ti vidět, že se směješ tak, že se dělají spočítat zuby. Jo? Já myslím, že jich máš 78. Je to možný. No, ale ještě pak, ty máš jeden unikátní zážitek, který má málo kdo. Že jste málem realizovali film v Americe, že jo? Málem teda. No tak my jsme měli docela štěstí, poněvadž když vzniknul film, mluvíme o filmu Kdo chce zabít Jesse, který ve svém čase byl docela něco novýho. Najednou se tady oživily komiksové figurky, běhaly mezi lidma. No prostě naprostá bláznivina. Dramaturgie měla obavy, jestli to bude legrace pro diváky, když u nás ty komiksy nejsou. No my jsme to natočili tak, že tam objevil skutečně jakýsi komiks. No a tím jsme ho zapojili, vlastně dali jsme mu funkci a ty figury byly oprávněné mezi těma lidma a ty blázniviny všechny probíhaly za naprostého souhlasu a radosti diváků. Oni nám dlouho nevěřili, když ten film už schlédla dramaturgie, která ho teda vlastně financovala ten film, ta skupina, tak mezi sebou byli nejistí po tom prvním promítnání. Tak jsme řekli, já jsem to vypátral, že v Kralupech odvírali kulturní dům a kino. Tak jsme řekli, že tam zkusíme zkušební promítání, co to udělá v Kralupech. Tak já jsem vzal pár fotografií z filmu, který samozřejmě fotograf pořídil, jel jsem tam za promítačem, ten vzal kus balicího papíru, ale obrovský, nalepil tam takhle tři fotky Šoberovi, Sováka a Medvický a napsal barvama velkýma světová premiéra v Kralupech a asi tři plakáty takovýhle vyrobil a rozvěsil je po městě. No kino bylo od 3 hodiny, šli lidi z práce,
bylo to zadarmo. Tak prostě kino narvaný. Ale lidi se skutečně fektali. A tam seděla s náma, já tam byl s manželkou Macoudek, taky s paní. A v jedné řadě sedělo těch 8 dramaturgů. Tak od tří hodin to byli spokojení, když jsme vyšli, šlo se na kafe. A oni tam tak říkali, tam je dobrá tahle situace. A jo, tak to jako hodnotili to odborně prostě. No a když se to promítalo ještě od 5 hodin, teda pozdně odpolední představení, kino znova plný, pak už se to rozkvíklo, reakce báječný, pak jsme tam šli s tou dramaturgií do kavárny, odklaněli jsme se, šli jsme do kavárny a oni nás nechali stát v koutě s manželkama, plácali se po ramenou, vykali. To se nám zase jednou povedla komedie. No, a byla. Já samozřejmě chápu všechny komiky, to jsou šťastní lidé, protože to jsou lidi, kteří rozdávají smích a to je pro lidstvo lék. Dneska není toho mnoho doopravdy k mání. K upřímnému zasmání. K mání. Václav, já mám ještě... To se nevytahuju, to je pravda. No já tomu věřím. To já tomu věřím. Ale já se taky rád vytahuju. Tak když má člověk úspěch, proč by se styděl, že jo? To si taky říkám. No, ale ještě mám dvě otázky. Jedna je, jak vůbec vznik... Bez podotázek. Bez podotázek. Jedna je, jak vlastně vznikla Dívka na koštěti? Dívka na koštěti vznikla tak, že paní Hermína Franková napsala nějakou povídku, že v nějakém malém městě jsou kasárny plné vojáků a že nad těma kasárnama létá malá čarodějnice. Kde se vzala, to tam nebylo napsané. My jsme si řekli, to by mohlo být docela dobrý, tak jsme k tomu jako dovymysleli. Odjeli jsme na dom, víš, a tam jsme začali domýšlet v naprosté klidu, že vlastně Ivona vylítla, že utekla z pohádkový výše, tak jsme vymysleli tu pohádkovou výši, která je někde mezi Pardubicem a Jičínem, dost hluboko teda v země kouli, dostanete se tam jenom v podobě sovy, nebo krbem, nebo studnou. No, ano. Jinak se tam prostě člověk nedostane. Ale existuje, žije svým životem, je tam škola mladých čarodějnic, jsou tam princové, princezny, draci, všechny pohádky se tam každý den odehrávají. Ráno prostě Karkulka veme košíček a jde k babičce samozřejmě se nechat sežrat vlkem. No my jsme to pak v Arabili obrátili, že to bylo na ruby, takže Karkulka stála před úkolem sežrat myslivce. Jo, jo. No takže to vzniklo z takhle vlastně úplně jednoduchýho nápadu, čarodějnice lítá. No tak začali jsme to zdobit a snažili jsme se samozřejmě to stále vést v tom komediálním duchu, na který jsme se zajeli vlastně při těch předchozích filmech a už jsme věděli, jak nám chutná divácký smích. No a jak tam vznikla ta moje postava? No já jsem tě znal, samozřejmě to bylo mimochodem poprvé, když jsme spolu dělali. Ano. Já jsem tě znal od Věrky Plívový z filmu, jak se jmenoval? Lišáci, nebo? Ještě předtím. Bylo Káťa, to podle, krokodýl, bylo nebo? To podle amerického... Tak to už nevím. Mám horší paměť než ty, no. Se to jmenovalo. Já mám paměť dobrou, ale na tituly a na jméno jsem já taky jsem jména ne, na tituly taky na zbytek taky ne, ale začínám vždycky. Já když takhle někde povídám a nemůžu si vzpomenout na nějaký jméno, jak to pak nesu až domů. Jo, jo, jo. Tam začnu jezdit po slovníkách a encyklopediích a neusnu, dokud to nenajdu, to jméno. No ale tak jak se tam dostala ten Mickey Rousek a ještě ty dva, že jo, my jsme tam takový... Tak potřebovali jsme partu sičáků, ty ses tak celkově jevil, jo. Už jsi byl, myslím, v Holešovicích dost známý. Jo, čili... Hlavně jsi to teda podpověl pak tím filmem, takže tě děti znali, protože to byl film vysloveně pro dětský diváky. Ano. No, čili se to tam dostalo. Jsem si říkal, tahle figura by tam neměla chybět, tak jsem sehnal k tobě ještě další dva. Taky to byli rošťáci, ale zdaleka nedosahovali tvého formátu. Děkuju úctivě. No, ale vy jste byla v létě v Americe? No, teraz před dvěma týdny jsem se vrátila. Před dvěma jste se vrátila. Mm. A co? Jako pracovně nebo jenom na dovolený? Nie, ja som v podstate sa rozhodla, že odídem na mesiac zdokonalovať sa v angličtine, pretože ju nemám dobrú. Co vám tam hapruje? Strašne veľa vecí. Jo. Ale vlastne vždycky som sa za to hambila,
A já jsem vlastně prvýkrát mala odjít do Ameriky na 3 měsíce, keď jsem začala točit Rafťákov a dala jsem přednost vlastně filmu a této kariére. Tohle se taky dělá hodně teď. No a vlastně za těch 10 rokov jsem to nespravila, tak jsem si povedala, že to zkusím a že si splním sen. A že se už vlastně nehambím o tom hovorit, že vlastně nevím hovorit dobré anglicky. Mm-hmm. No a vy jste tam teda byla měsíc nebo jak dlouho? Ano, měsíc, chodila jsem do školy pondělí až pátek a víkendy jsem měla volné, takže jsem většinou cez víkend si urobila nějaký výlet alebo tak. Čo vlastně tiež je dobrá škola angličtiny, protože si to tam musíte zariadit sami, vykomunikovat to, objednat si to a tak. No to já nedělám rád ani v češtině, teda, ale... No, ale na druhou stranu, vy tady, ten film je o těch denních seriálech, v tom vy hrajete, to znáte i tady na Primě cesty domů a tak dále. No tak to je taková, já vždycky říkám, že tam už si herec moc nezahraje, protože hlavního starost je, aby řekl všechen ten text. Hej, je to starost a častokrát tomu textu vůbec nerozumím. Jak to? Nevím, je to taká, taky zvláštní jazyk. A možná proto máte takový zajímavý výraz potom, jako, že vlastně to vypadá tak etericky. To nevím, že či je to tým. Ale a jako proč tomu nerozumíte? No, protože v těch seriáloch, jak oni už někdy nevědí vlastně o čem písat, tak je to tak prekombinované, že to nemá hlavu petu a častokrát vlastně ten dialog mě je podle mě bežný, že ta komunikace, že vlastně někdy ta veta je postavená tak, že v podstatě nevím, co mám povedat. Jo, co takže to... někdy se na to musím spýtať a keď to mám dovolené, protože jak já jsem taky československý mišunk, no. Tak někdy s tím mám problém a tak si to dovolí mi to upravit. Je vždycky, no, ale... Ale vy to musíte hrát česky vlastně. Ano. No to je docela těžký, no. Už to tak nějak neprožívám. Ne? Mm. No a na Slovensko se dostanete? Chodívám tam za rodinou na východné Slovensko. Jo? Mm-hmm. Já tam taky jezdím na východní Slovensko. Všude. Celý východní, tak východní Slovensko, ono Slovensko není tak velký celý, na tož no, východní, právě. Ale... Ale to východní je specifické. No a jak to jsem vlastenec v tomto. No a to jsou všichni východňáři. No to šalený východňár, ne? Jo, hej, začne. Pěstička. No a vy jezdíte kam teda domů? Do Hlinného. Do Hlinného. Obec v okrese Vranou nad Topľou. Aha. A tam přijedete a tam jak si dáte takovou relaxaci, typicky východňárskou? Typicky východňárská relaxácia je taká, že většinou prídem viac hotová, než jsem tam šla, ale vlastně s úplně novou energiou, takže vlastně, když já mám nějaký problém v Čechách, tak stačí jít na Slovensko a ten problém úplně zmizne, protože tam člověk uvidí úplně jiné problémy. No ne, a tak tam jste někde jaksi na venkově nebo v malém městě? Je to obec, no, obec. Tak nenazvala bych to dědina, to se někdy urážají, že vlastně my jsme velká obec. Máme například 51% romských obyvatelů, s kterými spolu nažívám je velmi pěkně, povedala by som. A i minule jsem byla v osadě. To jsou taky moji kamaráti. No ne, ale počkejte, 51%, jestli jsou tam 3 domy, no tak to jsou potom... No to nie je, my máme asi 2500 obyvatelů. Jo, vy máte 2000, tak to jste ne? Velký. Právě. Jo, a 3 kostoly. A 3 kostely, no. To je východní Slovensko. To je ano, to je východní Slovensko. No a tam, když přijedete, tak jak na vás koukají, že takhle děláte kariéru? Ve no velkých českých městech jezdíte do Ameriky. Tak zase podle mě úplně všechno se k ním nedostane, čo je dobré. Jo. No. A tak na začátku pozerali tak zvláštně, ale myslím si, že mě vidí a radí. Ale já celkou, keď prídem na ten východ, tak jsem většinou iba s rodinou. Většinou se nepromenádujem po té dědině. Keď tak iba do té osady zavítám. Jo. Tam je to super. A proč se nepromenádujete? Lebo nevím, nějak ma to nebaví. Celková ta promenáda mě nebaví. No ale vy hrajete možná víc tady, než na Slovensku, ano, ne? Že jo? Vlastně skoro všetko, iba tu. A to je zajímavý, že jo? Je to zajímavé. Jste taková naše česká Slovenka tady. No tak, ale to je pěkné. Jo? Já se tu cítím dobře. No tak to věřím, to chápu. No a máte nějaký koncept teda ještě, když jste byla tady v Americe, co na sobě ještě budete zdokonalovat? Jste taková cílevědomá, že jo? Já se věnujem fotografii a chcela bych se zdokonalovat v fotografii. A proč se ve všem chcete zdokonalovat? Lebo bych chtěla být lepším člověkem. Jo, až takhle daleko. Mm. A v čem se sama sobě nezdáte dost dobrá? Bože, kromě ničom, fotografie. V ničom. Vlastně, já si velmi neverím, proto na všechno musím pracovat. Jo. Aby jsem sama sebe vlastně dokázala, že jsem pro to urobila maximum. Opravdu? Až tak si nevěříte? Mm-hmm. Jako... Například v čem ještě teda?
No to je už taková psychologická hra. No dobře, že... přijete třeba domů a říkáte si, to kafe nedokážu, nebo... Ne, to dokážu, já dokážem velmi veľa věcí. Jo? Dokážem, tak čemu si věříte? Vo varení. Vo varení? Mm-hmm, varím výborně, upratujem, je skvělo. Jo. Organizátorka jsem dobrá. Urobím si poriadok v domácnosti taky, jo. Že všetko je jo, vy budete tahle puntičkářka. Ne, to nejsem. Někdy mám ráda bordel, protože bordel... Někdy, ve středu vždycky je bordel. Protože keď máte někdy neporiadok, tak to podporuje tvorivost. Jo, vy si děláte bordel, abyste byla tvořivá. Tak to, abych musel být Leonardo da Vinci, víš. Podle bordelu, ale... Vy si ho děláte prostě řádně, ten bordel. Vždycky naplánovaně, aby vám to podpořilo tvořivost, pak rychle uklidit a zase být dál řádná. Ne, skôr iba neuprácem, keď nemusím. Ne? A proto si nechám vlastně ten čas pro tu tvorivost. Teď mi řekněte, tak je dvojice, oni po čase zjistí, že se jim to nějak nedaří a teď za váma přijdou a vy teda řeknete, dobře, tak pánovi zkusíme najít, jestli má aspoň tu jednu a pak teda oplodníte tu jeho partnerku. No ne, to je jinak. Ten pár k nám nepřijde proto, abychom prováděli asistovanou reprodukci. Ten pár přijde proto, že se jim nedaří počít potomka. A těch příčin může být řada. Ano. A pouze některé se dají řešit tou asistovanou, nebo mají řešit asistovanou reprodukcí. Jiné se řeší chirurgicky, jiné se řeší prostými tabletkami, jiné jenom injekcemi a jenom některé asistovanou reprodukcí. No a teďko pak jsou ty dvojice, co si to dávají do mrazáku, jsem čet, že jo? Letos ne, dáme si to příští rok na podzim tady do mrazáku. No, dvojice ani ne, to je zase složitější trošku, jo? Protože vy, když tohle absolvujete, o čem jsme si povídali, to znamená, máme vajíčka, oplodníme spermiemi, máme embrya, když to dobře dopadne, tak ta žena porodí. Ale ono těch embryí vzniklo víc a ten nadpočet nám jsme zamrazili. Protože až jim to za ty 2-3 roky nepůjde, až budou chtít druhé miminko, nebo pak třetí miminko, tak to všechno nemusí absolvovat od začátku a přijdou si pro ta zamražená. Mají uskladněné. Ale jiná věc je ta, že spousta žen dneska, tak jak se pozdě snaží otěhotnět, protože nepotkali včas toho svého pana božského a čekají, až ho potkají, tak si zamražují... Tak si zamražují neoplozená vajíčka. Jako do foroty, jako do foroty, kdyby náhodou jednou v budoucnosti ten problém byl, takže se nemusí hledat ta dárkyně, kterých je málo, ale oni mají. A kolik si tak nechávají zamrazit? Jako? Vajíček? No to je individuální podle toho, kolik jich mají. No, když si nechá v 25, ale to bohužel od v té době o tom nikdo nepřemýšlí, tak bychom jich měli hodně. Aha. Ale oni většinou přichází v 38, v době, když už 10 let mají mít vajíčka zamražená. Prosím vás, tak ta holka jde ze školy a měla by se nechat zamrazit, ne? Ale nechtěl bych se toho světa dožít. No a teďko, a ten chlap, to se taky dá zamrazit? No ten úplně snadno. Jo? No. Čili vlastně teď jde o to, aby to tam někdo nezmotal a nezmixoval to jinak? No, to je pravda, ale to chodí státní dohled na nás. A ty no nás dobře, velmi přísně kontrolují. Já vás seznámím, jo? No, ne, no ale tak já jsem vždycky koukal s úžasem na to, že právě to mají někde uložený nebo zamražený, tak jsem si říkal, je to taky divný, protože oni si pak dohodnou, že teda na podzim to rozpustějí nebo co? No, on je, to máte pravdu, že tady je potenciální problém, protože vlastně to embryo, když se budeme bavit o embryu, tak vlastníky jsou oba ti partneři. Aha. Oba. A my bez... Pardon, kdo dědí? No, to je pro právníky. Jo. Ale oba jsou vlastníky a teď si představte, že oni se pohádají. No. A teď si začnou dělat na schvály. A my nemůžeme udělat nic bez toho, že oni dva se shodnou o osudu těch zamražených embryí. A pokud se neshodnou, no tak nic. Tak nic. U té ženy potom to jde teda rapidně no, do 35 pomalu, ale od 35 do 40 prudce a po ty 40 už je velký problém. Nehledě na to, že tam nastává spousta geneticky podmíněných rizik. Protože ten problém je v tom, že i když ta vajíčka jsou, tak v
procesu zrání vajíčka nastávají s věkem chyby a na 40 let většina vajíček není geneticky v pořádku. Čili má to, no jo, no, ale dopad je takový, že na 40 let 50% rozpoznaných těhotenství končí neúspěšně a všechny ženy vědí, že s věkem stoupá riziko Downova syndromu. Čili to jsou všechny důsledky, všechno důsledky tady té pozdní reprodukce. No tak co vy byste, pane doktore, doporučil? Takhle no, mladý... Já to přednáším všude, že ta rada je úplně, úplně triviální, no. Ale nedělej to. No a co je ta rada? No mít děti před 35. No a když nechtějí oni jako tak... No jo, no pak jsme tu my. No nebo zamrazit si, ne? No dobře, ale to je to, co jsem říkal, protože teď zrovna tady byl velký evropský kongres, tak tam jasně se ukazovalo, že... aby ta žena, když si zamrazí vajíčka, měla v budoucnu optimální naději, aby se to podařilo, tak těch vajíček musí mít zamraženo aspoň 20. To je optimální číslo, 20 vajíček. Ale k tomu se, když si mrazíte vajíčka v 38, prakticky nedopracujete. Jo, to už není šance. No a co by měl chlap dělat třeba, aby byl dobře plodný? Víte, ono je životospráva, to, no, samozřejmě. Tak samozřejmě, že teda životospráva, zdravý životní styl, to je všechno hezký. No. Ale když vám není dáno do vínku, tak no, vám není jasný. Dáno do vínku. Že? Jednou z věcí, a teďka jde o to, proč to všechno vzniká. Jednou z věcí, která třeba v minulosti byla nějak a teď je zase jinak, chlapečku musí sestoupit varlátka po porodu. A když nesestoupí, tak mají problém a musí se chirurgicky stáhnout do 2 let věku. Dřív se říkala do 10. Když je tam necháte někde nahoře do 10 let, už nemáte ani tu jednu spermii. Čili to je pokrok v medicíně. Proč k tomu? Ale proč ty varlátka nesestupují? Tak to je jenom součástí mnohem širšího problému, se zdá. A sice zatížení zevního prostředí, to znamená, je to důsledek toho, co my jsme udělali se zevním prostředím, protože... Aha. Tkáň, kde vznikají spermie, je metabolicky nesmírně aktivní a tyhle ty aktivní tkáně jsou nejvíc citlivé ke všem toxickým věcem, aha, které nás obklopují a že my jsme si jich nadělali dost. No a co fitness a cvičení a tak? No a bobule? No ne tak bobule. No bobule jsem zabiják, že jo? No ty vám zlikvidují spermie úplně. To jsou pak právě takový ty pánové, co chodí, že se nevejdou ramenama do dveří, ale ani jedna spermie. To rád slyším. Tlaš je teď uvidí a udělat mu, jo. Co to ne? No ne, tak oni všichni cvičej, že jo? Je to dobrý? No, cvičení je samozřejmě dobrý. Ve zdravém těle zdravý duch, to už... No, zdravý duch, ale spermie ne, že jo? No, nesmíte to posilovat těma bobulema. Ne, bobule. No, pak se mluví o tom, že vadí řízení, že ježdění v autě není dobrý, nebo co? Ale, no tak... Notebook prý není dobrý. No, to je pravda. No, to jako... Jako čím vadí a notebook? A dokonce teď jsem slyšel, že i ty trouby, co sálají to záření, že to taky, když předtím pořád stojíte, že to taky není dobře. To právě teď, jak byl ten kongres evropský, tak tam přednášela jedna paní profesorka z Izraele, tak pravda, Izrael je na to možná jinak než my, ale ta teda tam dokumentuje ten pokles těch spermií a když to tak půjde dál, říkala, takže v roce 2030 ten Izrael končí. A to máte za pár. No počkejte, jaký trouby myslíte? Mikrovlní? No, jako? No. To vyhodím. A nebo se předtím nesmíte moc producírovat. Ale žena tam může, ne? Kor po 40 se tam může dokonce jako... Po 40 tam může tančit celý den. Ne? Tak pokud má splněno, tak jo. No, pokud má splněno. No ne, ale ta životospráva teda... strava, dole, ale notebook třeba, že prej hřeje. No, že, tak podívejte, když si představíte to nahatý mužský tělo, no. Tak ty naše orgány jsou tam, kde jsou, ano. Právě proto, že nesnášejí teplotu. No. No. A takže, když to jako uměle zahříváte, tak je to špatně, to rozhodně ano, dokonce dobře, ve starém Japonsku, než samuraje odvedli k dámám, tak je poslali do sauny, aby byli neplodní. Ono to až takhle dokonale nefunguje. Čili výřivka je zabiják? Často asi jo. Jo.
A nebo jak se koupat ve vaně a přitom si nezahřát. No, ale ono to... Ono to nebude až tak, jo, až tak hrozný. Tak si to obalil protože nějakým tím chladicím. Já jsem... No, to vám chci říct právě. Já jsem četl v americkém žurnálu článek o tom, že jeden kolega tam sestrojil chladič, který... Si ty muži dali na sebe a chladili ta místa, prostě chladili. A on říkal, že při dlouhodobém nošení pozoroval jistý pozitivní efekt, ale protože se to nezačalo komerčně vyrábět, tak asi byl přechodný. No a taky druhá věc je, záleží, jak dlouho se chladí, jestli 14 dní nebo 5 let, že jo? Tak omrzliny taky se může zamrazit úplně. No ne, čili... No zas, abychom byli fér, tak k těm dvěma v Evropě dosahuje pouze Francie a Polsko a 2,1 jenom Turecko, ale je to otázka, jestli ta evropská část nebo celý, to nevím. Mm-hmm. A prosím vás, kdo je v Evropě na tom nejlíp teda? Nejlíp? No tak nejlíp, tak jak jsem vám teď říkal, vlastně jo, co do počtu Turecko. Narozených dětí na jedno dítě, je to ta Francie a Polsko, mm-hmm. ale pak jsou země, které mají takzvanou lowest low fertility, a to jsou země, kde se rodí míň než 1,3 desetiny dítěte na ženu. A jednu chvíli v této elitní společnosti byla i Česká republika. Až tak jsme na tom byli špatně.